Mysleli jste si, že je konec. Je to snad to konec. Nebude natáčet. Co se bude dál? Co bude díl? Co bude dál? Já vám to teď chci říct. Poslouchejte. Takže zdar a vítejte u dalšího videa. No a po dlouhé době je tu opět další video. A vy si možná říkáte, co to mám na hlavě. Je to prostě Gradinov z minulosti. Co bylo? Ale musíme starou kartu, starou stránku otočit, spálit a nechat uloženou v knihovně. Nicméně mám tu plno takových různých keců a mluví tu už pouze starý Gradinov, starý Kuslivec. A co bude dál? Nicméně můj YouTube je teď hodně zanedbaný a můj channel, žádná videa, žádná zajímavá tvorba. A to se musí změnit rapidně. Pracuji na tom už od Vánoc, tvoří se nové koncepty, nové nápady. No a v pondělí by mohlo být právě hlavní třešní na dortu, hlavní hvězdou, která by mohla všechno tohle vyřešit a tomu novému Gradinovi právě přijde něco, na co se těší a co by mohlo zase hodně pomoct v těch nových videích. Ale o tom si určitě ještě připravím video a o tom ještě by mohlo být video. Nebo spíš určitě bude, ale to bude až příští týden, to teďka neřešte. Nicméně hodně mě štve, jak to teďka dopadlo, s mými zhlédnutími, ze vším, jak to prostě kleslo, ale tomu se nedá divit, protože vím, že to stojí za nic. A říkám tomu novému Gradinovi, ať to je o něčem novém, ať to je o něčem jiném a ať to je kvalitnější, ať to je zajímavější, ať ty videa mají smysl, ať vám to něco dá, zábavu, něco naučí nebo tak, ale to se určitě uvidí u těch nových videí. Tohle takové krátké informační video, abyste viděli, že není konec. Že tento Gradinov už je dole a ten nový bude brzy. To vám neukážu, protože vy to víte, stejně víte, jak vypadám. Ten nový bude již brzy zpět v novém formátu a nechá to starého za sebou. Až na určité výjimky samozřejmě, budu to pořád já, Gradinov. Nicméně to by bylo pro toto video všechno. Doufám, že se vám motivační video, že není konec, líbilo. Dejte like, dejte odběr a nezapomeňte. Tohle ještě není konec.